Jsem tady zase se scénářem 6, i když jsem minule vyhrál a chtěl už jsem pokračovat dál, ale pak jsem zjistil, že jsem při hraní udělal dvě zásadní chyby. A to je, že jednou jsem si neposunul den a jednou jsem vyrobil, myslím, že nůž a neměl jsem objevenou tu věc, co jsem na ní potřeboval. To by tady taky mělo, já ho zase nevidím, ten už je takový neviditelný, tady ory jsem neměl, takže jsem ho nemohl vyrobit. A bez toho bych to určitě nevyhrál. Takže jsem si to dal znova a ještě mě začalo zajímat zahrát si za toho tesaře, za kterýho určitě prohraju, protože ten kuchař mohl vyrábět jídlo a měnit zlý mraky. A tenhle to neumí, takže samozřejmě si myslím, že prohraju. Ale i když si to myslím, tak to chci vyzkoušet za toho tesaře, protože on tady má zajímavé věci. A on může, jak se to jmenuje, musím chvíli luštit ten nápis, protože ono to sice není důležitý, ale abych ho aspoň přečet, co to sakra je. Nějaká konstrukce, úsporná konstrukce. Během libovolné akce odhoď dvě odhodlání a spotřebuj o jedno dřevo méně. Potom je tady řemeslo. To je odhození taky dvou odhodlání a můžu přehodit hnědou kostku, takže tu nastavění tady toho. Potom jsou tady nový nápady, to za tři odhodlání dober si z balíčku pět karet vynálezů a jeden z nich si vyber, to dělat nebudu. Zlatý i když, no na to je málo času. Zlatý ručičky, tři odhodlání a pro akci budování získám dodatečnou figurku. Což je všechno super. Akorát, že já tady nebudu mít dost toho odhodlání. A nebudu se moc léčit a nebudu moc přeměňovat mraky, takže je po mně. To už víme dopředu. Takže cíl ještě si zopakujeme. Cílem scénáře je tady to všechno mít na jedničce aspoň a vyrobit 9 tady těch nových věcí. Ty, co nemají ty šipky. A co tady máme ještě? Tohle všechno. Špatná úroda, knížka, když tady bude knížka, tak je špatná úroda a polovinu produkce mi to dá. Zaokrouhlenou dolů. A když najdu totem, tak pokud je první objevený, pokud je to první objevený trend daného typu, zakraju ho a považuji ho za neprozkoumaný. Pak ho můžu tady zvorat, ale to stojí dva lidi. Někdy to možná bude potřeba. Tady se rodí ty děti, které mi potom spotřebovávají jídlo. Když je nenakrmím, tak je konec hry. A ještě je tady možnost, že si můžu dát víc plus jídel na dílek s táborem nebo s ukrytem. Nebo tady píšou tábor, no. Nevím, jestli to myslí tak, že tam musí být tábor, ukryt. Tábor je tohle, ukryt je, když tam něco postavím. A já myslím, že to myslí normálně. Tam, kde prostě jsem. Tady jsou nějaké speciální věci. Jsem minule žádnou speciální věc vůbec nenašel. Žádnou. A můžu vyrobit plot, přidá mi to jednu palisádu, anebo zahrádka, přidá mi 4 jídla, ale 2 mi spotřebuje. No to je asi všechno, já můžu začít, nemůžu ještě začít. Tady do začátku mám tady ty, jsou 3 tyhle modré karty, se tady motají furt dokola. Koukám, že jsem si vylosoval zase tu samou, jako minule. Nejezdí nikam. Dá mi to jídlo, nebo za 2 postavy 2 jídla. Tady mám speciální věc, tenatu můžu vyrobit, to mi dá plus 1 jídlo. To jsem minule měl tady, to bylo dobrý. Že jsem to měl tady a musel jsem to vyrobit. Tady to mám teď volitelně a nemusím to vyrobit, ale chci to. No. A tady těch 9 věcí nalosovaných, to je ohrada, pomocí černého žetonu zakraju produkci jídla na libovolném dílku sousedící s táborem a dostanu plus 1 jídlo na tábor. Jáma. Ve fázi produkce hoď kostkou červenou, hnědou teda, a když padne srdíčko, tak dostanu 2 jídla. To jsem minule postavil, vůbec jsem to nevyužil. Takže zase si to musím nějak tady připomenout.
War, dá mi to postavu na průzkum nebo na sběr, oštěp přidá zbraně, ohniště, úplně zbytečná věc, spotřebuje jídlo a vyléčí mě to od 2, jenže já žádný jídlo mít nebudu. Bubny, přidá mi to 2 odhodlání ve fázi morálky. To je dobrý, to chci, protože potřebuju hodně odhodlání. Lůžko, když se tady budu léčit, dostanu odhodlání a 2 srdíčka, jenže já se léčit nebudu. Štít, dostanu figurku na boj, bojovat nebudu. Koš, během úspěšné akce sklízení, sbírání. Získáš navíc 1 surovinu, kterou sbíráš. No, takže nic moc, mohly tam být lepší věci. A tady mám kladivo, dá mi to stavící figurku, to je dobrý, když mám toho tesaře. A tady mám zase bibli jako minulé, která je mi úplně na prd. Takže já asi jdu do toho. Jo, já jsem se chtěl ještě podívat do návodu, jestli se začíná. Já jsem minule nezačínal tou událostí, ale myslím, že se tou událostí nezačíná. Se radši ještě podívám, abych náhodou nezačínal bez události a měl se začínat s ním. To první kolo. Ten začátek, sakra, jsem někde na konci fáze udal. V prvním kole položte kartu v raku bedny sídlem, to tam mám. Počínaje druhým kolem, jasně. Doberte horní kartu z balíčku událostí. Ano, takže je to dobrý, teď se nebere až v dalším kole. Takže já jdu na morálku plus 1 odhodlání. Potom je tady produkce, jídlo, dřevo. Tohle mi určitě spadne, minule jsem to měl nějak, takže mi to vůbec nepřekáželo. Pak máme akce, takže... Pak bude ještě hezky a pak už bude ošklivo. Potřebuji postavit střechu, na to potřebuji tábor. Na to, abych postavil tábor, potřebuji kůži nebo 2 dřeva, takže teďka nemůžu dělat nic. A úplně stejně jako předtím musím jít na průzkum, takže... Pátek se psem jdu na průzkum, já jdu na průzkum a takhle jdu na průzkum. Takže pátek se psem to vyřešili, tam se nic dít nebude. Ach jo, totem. Máme tam obě suroviny, ale je tam totem a jsou to kopce. Takže já si vemu jeden objev. A je to nález. Takže nějakou věc dostanu, doufám, že bude dobrá. A že mi k něčemu bude. To je nález. A potom je tam ten totem a to znamená, že mám považovat tenhle terén za neprozkoumaný. Tak potom já třeba tady, to už je jedno, musím si hodit. Já jsem si chtěl vzít házecí misku. Ale ta se mi sem stejně nikam nevejde, takže na to asi kašlu. No, protože ono to dělá dost kravál, takže házím tady. Takže já jsem to zvlád, dostal jsem zranění a ještě se tady něco děje. Což by mi mohlo něco dát, ale budou to asi nějaký bažiny, ne? Nehoda. Tak to asi nebude nic dobrýho. Občas je tam dobrá věc, nevím teda jestli v tom průzkumu, ale někde jinde bývá. Neočekávaně spadneš do díry a potlučeš se. Polož zranění na nohu své postavy a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když si to potom vemu, tak budu mít oteklý kotník. Kotník tě bolí tak moc, že se sotva můžeš hýbat. V tomto kole může postava se zraněním na noze provádět pouze tyhle akce. No tak to není zase tak zlý. Takže já si vemu zranění a dám si ho na nohu. A zamíchám to semhle. Tak, nedívám se, ještě 3x. 1, 2, 3. Takže to jsem všechno objevil správně, takže co tam bylo?
tráva. A dva objevy a zvíře. Takže zvíře máme tadyhle. Dva objevy. No, jídlo, který teďka zrovna nepotřebuju, se mi nehodí. A nález další, ten se mi ale hodí vždycky. Já se vracím. Tak a teďka tenhle druhý já. Úplně to samý, takže zase zranění. Zase otazník. Bude pršet, počkat. No, dobrý. Bude pršet. Nad ostrovem se stahují černé mraky. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když to tam vleze, tak začne pršet a přidá mi to mrak s deštěm. Není úplně dobrý. Když nemám kuchaře, který vyráběl kořalku. Ale zase na druhou stranu, jestli budu mít střechu, tak to bude úplně v pohodě. A dá mi to tam navíc kartu, která by mi mohla eliminovat ty poloviční nebo špatné úrody. Takže ještě třikrát. 1, 2, 3. Tak. A co jsem objevil? Objevil jsem zase louku, no tak to nevypadá už vůbec dobře. Je tam totem ještě ke všemu. No počkat, to možná nebude vadit. Objev, dřevo, jídlo. Když je tam totem, kde to tady jsem to čet, tamhle pustina. Zkontrolujte typ terénu. Pokud je to první objevený terén daného typu, tak ho zakrejte. Ale to už je druhý, takže ho zakrývat nemusím, ale ono to k ničemu stejně není. Ale vemu si aspoň ten jeden objev. Koza. Bude kůže. Pokud budu mít zbraně, a ještě teda nemám. Nemám jí čím zabít. Tak tohle to zase si nějak takhle porovnám trošku. Tak to je konec akcí. Já tady uklidím kostky. Tohle to si vemu všechno domů. Koza tady bude v bezpečí zatím. A dva nálezy si rovnou proměním. Takže jeden nález. Na druhý se podívám potom. Obřadní pohár. Artefakt pradávných kmenů. Polož přehoz na svou kartu postavy. Počínaje příštím kolem, musíš jedenkrát přehodit úspěch na každé kostce. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí, což je. To je jako poklad. Co to je za nesmysl? To má být dárek. To je kletba, no. Překonání kletby. Ježiši Maria, já myslel, že jsou tam dobrý věci. Takže na postavu, jo. Polož tohleto na svou kartu postavy, kde to v životě neuvidím. Počínaje příštím kole. Musíš jedenkrát přehodit úspěch. Na každé kostce. Co to zase je na každý kostce? Jak na každý kostce? Prostě jeden úspěch musím přehodit, ne? Ať padne na jakýkoliv kostce, ale ne na každý. To je zase informace, ty vado. Já čekám, že tady hned umřu a stejně tady musím řešit takové věci. Tak já to dám takhle na kostku. Tady to třeba uvidím. No a ještě to mám zamíchat sem. Takže to je zase dobrý, že to musím míchat sem, no. Taková divná karta se má. No, jsem zakletej prostě. Ještě mám druhý nález. Druhý nález. Zase nějaká odměna speciální to bude takováhle. Raz. 2, 3. Tak co bude další? Deky. Napůl sežrané krysami, leč stále použitelné. Ponech si tuto kartu, ve fázi noci můžete odstranit z této karty jednu značku a díky tomu ignorovat jeden sněžný mrak. Deky je možno použít vícekrát v jednom kole. Super. V fázi noci, takže já si to dám rovnou do noci.
Tak si to označím, tak. Tak se budu moc zachumlat. A teďka jdu na počasí. Tam se nic neděje. Jdu spát. Tam se najím. Vlastně tohle všechno se zkazí ostatní, co nesním. A dostanu zranění, protože spím pod širým nebem. Tak jdu na další kolo. A tady je událost. Porada. To nezní zle. Celou noc jste hovořili o budoucnosti na ostrově. Museli jste změnit své první plány. Nebudete schopni vyrobit všechno, co jste původně chtěli. Odhoď 3 karty vynálezu. Smršti nápadů, když to dám pryč, získám odhodlání a vyberu si z balíčku vynálezu libovolnou kartu. Čtere pryč, odhoď další 2 vynálezy. Minule jsem taky vyhazoval vynálezy. Tohle je nějaký zlejší o 1. Takže poloviční úroda tady bude. Dostanu jenom 1 věc. A odhoď 3 vynálezy. Abych si měl označit tu lopatu, kde je, že ji můžu vyrobit. Tohle je taky jako nepřehledný. Tady by mělo být nakreslený nějaký prázdný kolečko, červený, přeškrtlý, že to nemůžu vyrobit. A tímhle bych to zakryl a pak by bylo jasný, že to vyrobit můžu. A hned bych to viděl, takhle ta černá značka. Nevím. To je takový dodatečný, podle mě to tam někdo domyslel na poslední chvíli. Takže 3 věci musím vyhodit. Co nepotřebuju a nikdy potřebovat nebudu? Cihly, bych řekl. Cihly tady z těch. Co tady vlastně potřebuju? Potřebuju pro vás dřevo, lopatu, pro vás nůž, ohniště, potřebuju oheň, jo. Co je zase tohle za to? Kůži, tady potřebuji jenom terén louku, to mám. Taky louku, taky. Takže nic moc tady nepotřebuji, ale ohniště. Tady nahoře, když to nemám ještě vyrobený, je to, co to potřebuje k tomu, abych to vyrobil. A tady je ukázaný oheň. Jo. To je tohle. Takže abych tohle vyrobil, musím vyrobit tamhleto. To je blbá věc. No nic, takže to kolik? 3 musím zahodit. Takže tohle nepotřebuju, hrnec taky nepotřebuju, ale si nechám do zálohy lék. Já toho moc zahazovat zase nemůžu. Asi tohle vyhodím a tohle taky. Nebo že bych si tady, to mi dává aspoň ty jídla, vyhodím lék. Tady ty 3, nesmím nad tím moc přemýšlet. Ono se toho stejně moc vymyslet nedá. Takže jsem vyhodil 3. Pak budu muset když tak vyhodit 2. A kdyby se to stalo, tak bych mohl ještě vyhodit tohle, protože mapu nic nepotřebuje. A jako druhou věc, tady z těch, ještě tohle, takže ještě bych to přežil, no. Šlo by to. Takže úplně nutně to nemusím se toho zbavovat. Morálka plus 2. Potom produkce, takže jedna ryba, jedno jídlo. A akce. Ne, žádný jídlo. Vemu si dřevo. Ne, vemu si dřevo, já nemám zbraně, já jsem chtěl zabít kozu. Nevadí. Já budu muset vyrobit nůž, pak budu muset vyrobit oheň, to jsou 2 terén. Jo, to je jeden terén stejný. Moment, tohle jsem si taky mohl označit. Pro vás už můžu.
Řeku nemám. Takže musím objevit minimálně dva terény. Potřebuju řeku. Ne. Já toho potřebuju moc. Co je tohleto? To jsou ty kopce, že jo? No, jsou kopce. Kopce potřebuju, tam bych potřeboval udělat zúrodnění. To se nedá, tohleto. Takže já jdu stavět a prozkoumávat. Prozkoumávat asi nejdu. Sakra. Co teď? Já jsem se měl přesunout v noci sem. No a to už je pozdě na to. Abych se vracel. Tak to byla první chyba. No mám dvě možnosti. Buď budu vyrábět něco, nebo budu prčnic, nebo budu prozkoumávat, ale to jsem daleko. Já budu asi vyrábět. Co já budu vyrábět? Já vůbec nevím. Lopatu. Lopatu, abych mohl vyrobit jámu a mohl vyrábět jídlo, které mi stejně hned schníje, že jo? Ve fázi produkce. To jsem teda nevím. Když jsem se nepřesunul s tím táborem, tak v noci se budu přesouvat s táborem, že bych šel v noci sem, abych pak to měl blíž. Asi jo. Kdybych šel sem, tak tady zase nebudu mít jídlo. To je blbý. A tamhle to je neprozkoumaný a to bych potřeboval udělat zúrodnění. Ale teď ho dělat nebudu, protože pak budu prozkoumávat. A může se tam objevit tamhle to. Takže bych to stejně měl a zbytečně bych dělal zúrodnění. Takže to zatím dělat nebudu. Takže prozkoumávat taky nebudu, je to daleko. Takže já budu stavět a teď zjistím, že stejně na nic nemám. Takže lopatu budu stavět. Jdu stavět lopatu. Pes neumí stavět. Tak já budu stavět takhle jeden. Druhý bude stavět tohle pro vás. A pátek se psem by mohli zkusit prozkoumávat. Taky tady ještě není žádný otazník zelený. Tady musím potom přehodit, když tak úspěch, takže to bych mohl zkusit. A nebo by mohl jít něco ještě postavit. Už nemůžu, oheň nemůžu. Tady to všechno potřebuje suroviny. Tohle řeku. Takže já můžu, jo, tady ty dvě ještě můžu stavit. Že bych já furt jenom teďka stavěl tady to kolo. Koš bych zkusil postavit, já jdu stavět a pes nebude dělat nic. A to je zase škoda. On to stejně nepostaví, no. Takže já budu muset přehodit ten úspěch. Mám s ním jít, když s ním půjdu prozkoumávat, tak je to daleko, stejně budu házet kostkama. Tak bych mohl ještě použít tady ty věci, abych to postavil. Chci to teď, má to význam. Používat to teď, nebo potom, nebo je to úplně jedno. A tesař tady ještě může přehodit něco. To je zajímavý. Tak já nevím. Asi je to jedno. Nebo to není jedno. No když já se budu přesouvat, tak stejně nepůjdu. A radši bych šel tudy. Já půjdu s tím pátkem tady. Na průzkum sem. Tak. A ještě můžu použít ty kladivo a hřebíky. To ještě musím vymyslet, jestli to má význam i teď, anebo až někdy potom. Podle mě je to asi jedno. Asi je to jedno, takže to můžu použít hned teď.
A nebo teďka můžu zkoušet ještě nějaký náhody a potom, když už budu potřebovat na jistotu, tak to použiju až potom. To bude asi lepší. I když to asi ve výsledku vyjde stejně na stejno. Protože buď budu riskovat teď a bude se mi dařit, a pak to použiju, nebo to použiju teď, pak mi nic jiného nezbyde, než riskovat. A asi bude lepší riskovat teď. Takže takhle to nechám. Takže tady vyrábím pro vás. Ten vyrábím tímhle. Musím přehodit jeden úspěch. Ano, úspěch tam je. A nic se mi nestalo. Takže musím přehodit úspěch. Ale můžu použít řemeslo. Vyhodím dva tady ty odhodlání. Počkat. Jako přehodit hnědou kostku. Čtyři úspěchy z šesti. To je nejmíň. Z tady těch tří. Já to přehodím. No, dobrý. Takže tady to jsem vyrobil pro vás. Tak a teďka lopatu, úspěch a zranění. Takže zranění, úspěch, tohle to už má jít pryč, když jsem to použil. A teď tady průzkum. Musím házet, když jsou tam dva. Úspěch a zranění. Tady si musím dát bacha, ještě můžu dostat dvě zranění. Až budu žít. A úspěch. Samý úspěchy na konci. Nakonec. I když tady jsem musel řešit. Takže co tady máme? Řeka, to zrovna potřebuju. Tři objevy, zvíře a ryba. Vždycky, když jsou tam tři objevy, tak tam není ten druhý zdroj. No to je pěkně blbý, protože já půjdu sem a tady už zase... Tady už se budu muset zabydlet na věky. A ještě navíc se mi to sem nevejde. Vrátím. No co tady s tím? Ještě takhle posunu. Takhle nějak by to možná šlo. No nevím. Je to divný. Ale dobrý. Takže. Tři objevy, nebo až nejdřív zvíře. Tři objevy. A řeka. Označím si, co můžu vyrábět. Co závisí na tom terénu. Tak. Tři objevy. Ať je tam něco dobrýho. A něco zajímavého. Ježíši Maria, dvě věci do hrnce, který jsem vyhodil a vyrábět ho nebudu. Jedlé výhonky, bylinky, to by mi vyrobilo lék, a něco. Takže tohle je naprat. Ale tady je něco. A to něco je semena. Jedno neskazitelné jídlo. To se hodí. Dobrý. Tak to byly akce, které vyšly. Tohle to si všechno vemu domů. Tyhle dvě věci budou naprat, takže nechám tady dole pod kozou. Tohle to si proměním za to jídlo neskazitelný. A tady to lopatu máme hotovou. Pro vás máme hotovej. Říkám hotovej. Takhle. A takhle. Tak. Tady se mi rýsuje místečko, kam se pak přesunu tady s tou
deskou možná, protože za chvíli budu muset zahazovat další dva vynálezy. Což bude mapa a hráz. Takže to byly akce. Teď je počasí, tam nic. Noc, s ním jídlo. Přesunu tábor sem. A tam jsem skončil, bych řekl. A další den. Na počasí jde déšť nějakej. A tady se něco děje. Hádka. Všichni jste vyčerpaní. Vyčerpaní. Jakákoliv drobnost se stane důvodem hloupé hádky. V tomto kole nemůže být žádná akce s výjimkou usmíření provedená pomocí postav dvou různých hráčů. To mi nevadí, že já jsem tady sám. Jakože zpátkem, no tak on bude dělat sám něco. Tak to je v pohodě. Můžu udělat usmíření, když tam dám dva hráče, dvě figurky. To mi zvýší morálku a získám odhodlání. A když to jde pryč, každý z hráčů odhodí odhodlání a morálka dolů. Tak tohle, nic se neděje, když jde pryč. Tady budu odhazovat vynálezy. To už se děje. Morálka nahoru nebo vyléčit. Teda dvě, morálka nahoru, dvě odhodlání nebo vyléčit. Já chci dvě odhodlání. I když léčení by se mi taky hodilo. Produkce poloviční. Takže jednu věc. Jednu věc. Ach jo, já potřebuji ty dvě. Dal jsem si zranění za to, že jsem spal pod širákem. Doufám, že jo. No jestli ne. Já nevím. Proč to tady není u toho nakreslený, když nemáš tábor minus život? Nebo ukryt, když nemáš. No to už si asi nespomenu, jestli to mám, jestli jsem si to dal nebo nedal. Já jsem si totiž zranění dával za různý věci, že jo, tady. No uvidíme, no. On to stejně bude mít vliv jenom, no to bude mít trochu vliv i na tu morálku, no ale jenom tady na konci. No uvidíme, to by nebyl když tak takový úplně hrozný problém. No, ale já teďka potřebuji dřevo, abych si postavil tábor. Ale taky potřebuji jídlo, abych nesežral tady to, co se neskazí. Toho je škoda. Ach jo, to není dobrý. Já jsem věděl, že umřu s tím tesařem, ale že tak hladce zapluju do hrobu, jsem myslel, a ne takhle komplikovaně. No, takže co já si vemu? Já když si vemu ale zase jídlo, tak to bude v pohodě, ale... A co kdybych chtěl dělat sběr? To taky naprd. Já si vemu asi to dřevo. Asi si vemu to dřevo. No. Třeba ty zbraně nějak najdu. Akce. Takže průzkum potřebuji udělat. Co ještě potřebuji? Hory. A když hory nenajdu, tak mám zkrátka smůlu. A kopce? Mám tamhle, aha. No, takže minimálně dva průzkumy ještě musím udělat. To není dobrý. To je přímo špatný. Takže já budu takhle stavět. Střechu. Teda tábor. Nebo úkryt, nebo jak se to jmenuje.
To je první věc. Tady se zabydlím a tím jsem skončil. Tím budu mít všechno prohledávání horší. No, protože kdybych se nezabydlel, tak to bude ještě horší. Tady už se musím zabydlet. No jo, co se dá dělat? Takže tohle je stavba. Potom to druhý, to bude stavba taky něčeho. Že bych se aspoň pokusil o něco. Tady můžu lůžko, to je k ničemu. Tady ten sběr. To je všechno. Že bych dělal sběr. Nebo koš na sběr zkusíme. A tamhle ten pátek se přem, že by šli zase zkoumat. Asi nic, jo, nic jiného jim nezbyde. Takže jdou prozkoumávat a zase si budou házet. Takže takhle. Ještě jestli mám použít kladivo a hřebíky, abych tady to aspoň postavil na jistotu. Já to zkusím radši, jo. Takhle. A dobrý. Tady to nechám na náhodu. A to je všechno. Takže tohle jsem vyrobil. Máme ukryt. Potom tady budu vyrábět ještě. Koš. Úspěch, zranění, morálka dolů. A něco se stalo. Šelma v táboře. Dravé zvíře vstoupilo do vašeho tábora a zautočilo. Bojuj se zvířetem o síle 4. Bez ohledu na výsledek boje zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. No a až ji tam najdu, tak najdu kůži a dvě jídla. To je sice hezký, ale já mám 0 zbraní. To znamená, že dostanu 4 zranění, jo. Podíváme se na boj. Lov. No, tady není vysvětlený lov. Tak se podíváme do pravidel. Myslím, že to tak je. Tak kde je lov? Odpočinek, to je někde určitě předtím. Tady. Porovnejte sílu zvířete se současnou úrovní zbraní. Pokud je úroveň zbraní nižší, což je, pak bojující hráč utrží jedno zranění za každou chybějící úroveň. No, to je všechno. Co mě zatím zajímá, takže já dostanu 4 zranění, opravdu. 1, 2, 3, 4. Morálka dolů. Tak teď už to začíná být s tím životem zlý. A mám to tam vrátit. A je to zase další karta dovnitř. Což je dobře. Tak 1, 2, 3. A něco se tady děje. Nevím, jestli tohle... Jo, to je ta kletba. Jo, to jsem neměl odhodit. Ježiši Maria. Je to pravda. To je kletba. No jo. To jsem neměl odhodit, takže zase všechno špatně. Tak to je blbý. Protože všechny ty úspěchy bych musel přehodit teďka. Tak to už nenapravím. To už je moc všechno daleko. No. No nevadí, no. Tak já to stejně nepřežiju, takže ono o to nejde. Aspoň bude vidět, že to nešlo přežít ani takhle. Tak to byly akce. A teďka ještě musím rozkoumávat. Že? To bylo stavění teda. No, tak tohle bych měl taky přehodit. Schválně si to můžeme zkusit, ale teďka už to hraju bez toho. Mohlo, aby to vyšlo. No, tady ten pátek dostane 2 zranění. Takže je nepoužitelný pro náhodné věci teďka.
a prozkoumal to. A já si stejně myslím, že tady nenajdu všechny ty ani potřebné hory a podobně. Ale hory, které potřebuju. Takže jsou tam oba zdroje, no, ale je tam totem, což znamená, že je mi to úplně k ničemu. A dostanu jeden objev. Velký listy, to mě bude chránit před deštěm. Což se docela hodí. No a to je asi tak všechno. No tak teďka můžu tady dvakrát udělat zúrodění, abych měl ty dva potřebný typy terénu. Tyhle dva. Tak počasí, hodíme si počasím. Tohle můžu uklidit. Déšť. Jeden déšť. No, kdybych měl kuchaře, tak se napiju kořalky a je vymalováno. A tohle mi nějak nepomůže. No, takže déšť mi dá, odhoďte jídlo a dřevo. Takže to jídlo, které jsem si tady šetřil, to můžu zahodit. Dřevo nemám, takže dostanu zranění. Morálka dolů. A ještě jsem tohle si mohl přesunout sem. No, potom je tady noc. Ale to bude rychlý, člověče. Já nemám jídlo. Takže kdo nemá jídlo, utrží dvě zranění. Raz, dva. Takže jestli jsem si to zranění předtím nedal za to, že jsem neměl střechu nad hlavou, tak už bych byl mrtvej. Ve třetím kole. Zajímavý. Takže můžu jít dál. Zase prší. Podíváme se teda na zrušení kletby. Kletba je pryč, odstraň to, co jsem už dávno odstranil. A dober jinou kartu. A to je poklad. To je podvod, a ne poklad. Protržení přírodní hráze. Neočekávaná povodeň ničí vše, co jí stojí v cestě. V tomto kole získáváte ve fáze produkce jedno dřevo navíc, ale žádný jídlo. Polož otazník na průzkum. Otazník. Plus jedna. To si tam ani, to si snad budu pamatovat. Plus jedna dřevo. A žádný jídlo. Potom můžu udělat zábrany. Člověk s lopatou získá odhodlání. A když to jde pryč, tak je-li to možné otočit až dvě vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruší jich efekty. Takže dvě věci, co jsem postavil, zase zruším, zbourám. Ještě poloviční úroda. Odhoď dvě karty vynálezu. Takže odhodím to, co jsem říkal. To je mapa a hráz. Ještě můžu, teď už nesmím nic. Teďka máme morálku, jedno odhodlání, produkce. Tak já mám poloviční produkci, ale jedno dřevo navíc. Žádný to. Takže dvě dřeva, takže jedno dřevo. Nemusím teda řešit, co si vemu. Takže to je vyřešený. A akce. A co, čo já se tady chci zbavit? Každý hráč odhodí odhodlání. To je v pohodě. Takže to neřeším. A tady toho se musím zbavit. A nebo to... No, takže potřebuji jednoho člověka. A lopatu mám. Potom bych potřeboval dva lidi a udělat zúrodnění. A nebudu stavět nic, což potřebuju. Zlatý kuchař.
Co já bych, že bych tady něco vyrobil ještě, tohle můžu udělat vždycky, že jo. Sběr. Co bych šel sbírat? Já jsem mrtvej. A tady nemůžu si tady vymýšlet. Já musím jít na sběr. Kde jsem tamhle, ryby jdu nasbírat. Já jdu sbírat ryby, to mi asi nic jiného nezbývá. Ještě bych mohl sbírat na náhodu. A to by mě zabilo, klidně. Pátek je taky skoro po smrti, no to je strašný. Takže my musíme jít sbírat. Takže jdu sem, jdu sbírat ryby. Takže tohleto jsem odstranil. To byly akce teda. Získám odhodlání jedno. Tohleto jsem nazbíral. Takže jednu počkat. Během úspěšné akce sbírání získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. Takže dvě jídla, to jsou mi na prd. Já bych potřeboval jednu. Jedno jídlo by mi stačilo a... No to je jedno. Abych si měl, jsem chtěl dřevo, abych si měl z čeho stlouct rakev, no ale. Tak to byly akce, no, to jsem se teda předvedl. A hlavně jsem se nijak nevyléčil. Ale musel jsem to udělat, když jsem neměl co jíst. No, ani kozu nemůžu zabít, ta se mi tam směje do ksichtu. A já mám holý ruce. Tím dřevem bych ji mohl umlátit třeba, nebo tím banánem. Jdeme dál, počasí, tady jsem skončil. Ježiši, ono ještě víc leje. Dva mraky, já jsem to tam moc dobře viděl. Tak to jsem asi skončil. Ve čtvrtém kole. Za každý mrak jídlo a dřevo. Jídlo a dřevo, jenže oni jsou tam dva a mě jedno dřevo chybí. Ale já mám listy vlastně, ještě žiju. Tak teď už jsem se přepnul z toho. Chci vyhrát, nebo chci se aspoň někam dostat. První věc je chci vyhrát. Potom to klesne a chci se aspoň někam dostat a co nejdál. A potom chci aspoň trošku přežít. Nebo aspoň přežít do konce kola. Takže já jsem tohleto vyřešil díky těm listům, co jsem měl. Hurá, žiju. To ale ještě nic neznamená. Takže já jdu jíst to druhé jídlo, které se mi teďka hodí. Takže hurá. Ještě jsem ho pozbíral. A další den přijde Vánice. Ale to by bylo moc hodný, takže ještě něco se stane. Zemětřesení. Co horšího se ještě může stát? A zase poloviční úroda. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem a otoč jej lícem dolů, stane se nedostupným. Tak tady z toho udělám nedostupný. Můžu dělat odstranění závalu, chce to člověka lopatu, tím ho zase vrátím zpátky. A když to jde pryč, dílek ostrova zůstane otočený do konce hry. To mi nevadí. Potom tady máme morálka. Dvě odhodlání. Produkce, poloviční produkce, takže jídlo si vemu. A akce. Každý hráč odhodí jedno odhodlání, to bych asi neřešil. To bych taky neřešil. Střechu bych chtěl, nemám dřevo. Ale takže bych ho šel zase nazbírat. Tady toho, že oni můžou padnout dva, tohle mě neohrozí, protože mám deky. Takže to je teďka v pohodě. Večer musím jíst. Když teďka půjdu na dřevo, a nebo tady mám během libovolné akce odhoď dvě
odhodlání a spotřebuji o jedno dřevo méně. Já bych potřeboval postavit střechu, ale tu nepostavím za jedno dřevo. Ale mohl bych postavit něco tady z toho. Pro vás mám. Tohle bych mohl postavit, tu ohradu, ta je dobrá. To mi bude sosat zdroje ze sousedního dílku. Asi jo. Takže já půjdu stavět tady ohradu. Zaplatím si tam, že nepotřebuju dřevo. A pošlu tam ještě jednu, no, svíčky tam pošlu teda. Takže to bude na jistotu. A pátek, já a pes. Co postavit tu tenatu? Pátek, já. Že by postavili, to by bylo plus jídlo. Bych mohl řešit víc ty dřeva. Nebo jídla. Nebo něco. No, asi jo, musíme stejně na jistotu, protože jinak bychom umřeli. A nebo se půjdeme léčit. Budeme se léčit. A co je tato Bible? To je tohle. To mě vyléčí plus jedno srdce. Jo. Takže oba jdeme sem. Taková škoda akcí. Tak. Takže pátek. Použijeme Bibli, samozřejmě všichni. Takže dostane 3 odhodlání. A vyléčí ho to o 1. Počkat. Získá hráč 3 a plus 1 na místo pouze 2. Aha. Normálně dostane 2. Dobrý. A já dostanu 3. Vyléčí mě to o 1. No. Nevím, jestli jsem si teda úplně pomohl. Ale víc jsem si pomoct se životností nemohl. No. Jsem se pomodlil. Pátek tady tím ještě může přehodit kostku, když tak. Kdyby ho něco vraždilo. A tady to jsem vyrobil na jistotu. To je ohrada. A to je konec akcí, takže ji vyrábím. A zakryju tady černou značkou teďka buď tady jídlo, anebo tady dřevo. Ono i to dřevo mě může zabít, když ho nemám. Mě zajímalo, jestli tohle během libovolné akce. Když mě tady bude vraždit počasí, že mám zahodit dřevo, to je taky akce, to asi není. Tak já nevím, tamhle bude dítě. Já chci asi jídlo, no. To je blbý. Tak já dám tady, budu sosat ryby. A dám si plus 1 jídlo k táboru. K ukrytu. Tak. Už bych se mohl přestěhovat, ale nechám to bejt. No, takže počasí, hodíme si počasí, super, použiju 2 deky, tím pádem ignoruju za každou deku 1 mrak, vyřešeno, tady se najím, vyřešeno, další den, úplně stejný, propast. Mocný hluk vás všechny probudil uprostřed noci, ráno spatříte vedle tábora propast, která vznikla se svém půdy. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem a otoče jelícem dolů. Stane se nedostupným. To už jsem jednou slyšel a zrovna před chvílí. Takže nejdřív otazník ten tam je. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem. To si děláte srandu ze mě. Stavba mostu, stojí to 2 dřeva a člověka, to je nemožný. Tím bych ho zachránil a když půjde pryč, tak zase zůstane do konce hry.
otočený. No já musím otočit tohle toho teda. Protože tady jsou sám ryby, to bych o to přišel. Tak. A místo propasti je tam sopka sice, ale nevadí. No. A tady každý hráč odhodí jedno odhodlání. A morálka dolů. Tak potom je morálka nahoru, dostanu dvě odhodlání, hele já už tady nemám, musím si vzít ze zásob. Tohle to jde pryč. Produkce, plná produkce. Dvě jídla. Tři jídla vlastně. A jedno dřevo. Aha. To jsem si asi měl vzít spíš to dřevo sosat odtamtud. No, nevadí. A teďka nemůžu jít sbírat nikam dřevo. Tohle je tady zničený. Tady dřevo není. Leda daleko bych musel jít. Tak akce. Teďka mám dřeva hapaděj. Ale já tady použiju něco, tady použiju. Já budu stavět střechu rozhodně. Potřebuji dvě dřeva. Jedno mám. Druhý dřevo si tady vykouzlím. Zase úsporná konstrukce. Odhodím dva odhodlání. A spotřebuji o dřevo míň, takže mě to stojí jenom jedna. No, a co dál? Potřebuji tyhle hory, to jsou tady, dělat zúrodnění. A potřebuji stavět něco. Tak co bych ještě mohl tady? Tady to by mi pomohlo ze sběru. No. No, počkat, a potřebuji dřevo hlavně. Dřevo nemám. Takže tohle bych mohl. Tohle by víc léčilo. Tohle nemám dřevo, nemám, takže já můžu vyrobit jenom to lůžko. Takže já jdu vyrábět lůžko. Na jistotu, co bych mohl dělat jinýho? Na nejistotu bych mohl sbírat, nemůžu vůbec nic, protože tady kolem mě nic není. Já nemůžu nic. Takže jenom toto. Asi jo. No bych mohl jít. Ani na zvíře jít nemůžu. No nic nemůžu. No stejně podle mě brzo umřu. Tady mám už jenom jednu deku a končím. Takže. A tamhle si jdu házet, jo. To jsem takový odvážnej. To asi nejdu. Tam půjdu na jistotu. A radši tam pošlu sebe. Takhle to radši udělám. Pátek, když tak umře, aspoň dřív než já. Takže střechu jsem vyrobil. No, to jaký byl boss, že jo? Vyrábět střechu na jedna a potom znova na to plejtvat akci a vyrábět ji na dva. To jsem si měl našetřit, už dávno jsem měl mít našetřeno. A vyrobit rovnou dva. Úroveň 2. Tak a tenhle ten pátek kde si hodit. Teď může umřít, to už vím. Protože mu to může dát otazník a zranění a to je smrt. Ale co se dá dělat? No? Teď tentokrát tomu nezabráním. Ještě tady bych mu mohl pomoct. Přehodit tu kostku. No. A nebo bych tady mohl odhodit 3 a udělal by to na jistotu. Co kdybych ho radši... No takhle, radši ho zachráním. Aby ho to ještě přizabilo. Když už jsem stejně polomrtvý, takže 3 zahodím. To jsou zlatý ručičky. A dám mu to dodatečnou figurku. Takže to taky vyrobil.
uško. Tak. No, to byly akce. Takže počasí, tak jak bude zlý. Dva deště. No to je konec. To už nevyřeším. Dva deště. To znamená dvě jídla a dvě dřeva. No, a to nemám. Dvě jídla mám, ale dvě dřeva nemám. Dvě. Takže bych si dal dvě zranění a je po mně. Kdybych třeba dřív vyrobil to lůžko a potom místo abych šel dělat tohle, co mě léčilo za jedna, tak by mě vylečilo za dva, tak bych měl ještě jedna života. No jsem mrtvej, jsem skončil. V šestém kole v půlce, no. Tak vypadalo to špatně už v tom třetím. No čekal jsem, že teda umřu jinak. A ne takhle úplně. Jsem čekal, že umřu na děti, že se ani na ně nedostalo. Že nebudou mít co jíst a to mě skončí hru, ale já jsem umřel, že jsem umřel. No, to jsem si moc nezatesal teda. Ale něco jsem vyrobil, no. Ale tady to zase, tady se nedá nic dělat, tady dva kusy mi zmizej. Dva jsou neúrodní. Abych to zúrodnil, to bych tam musel to... Kdyby to nebylo omezený na 12 dní, tak bych to ještě jako šlo, bych řekl. To říkám teď, když jsem se nedostal ani ze 6. kola. No. Ale takhle, když je to omezený a já musím hlavně vyrábět. Ale abych přežil, tak potřebuji mít kuchaře, který bude vyrábět kořalku. Tak teda nevím. No. Tak to je konec. Takže příště se do toho pustím asi s tím kuchařem teda. Ačkoliv tady toho jsem pořádně nevyužíval. Trošku něco udělal, ale... Trošku něco udělal, už má stejně jenom 4 odhodlání. Za to pátek, ten má taky nějaký odhodlání, mohl ještě něco přehodit. No ale to je asi tak všechno. Zase na druhou stranu, kdybych tady měl třeba ten sklep, já nevím, kde jsem ho vlastně vůbec vzal, jestli jsem ho nevzal jako v tom nálezu někdy, jestli jde vůbec vyrobit. Asi nejde, se můžeme podívat ještě. Co je tady za věci? Obranej val přidá dvě ty. Palisády, zkrátka, získávám surovinu, zeď, dvě palisády, prak, dvě zbraně, sklep, no tady je, a potřebuje jenom lopatu. Bych potom nemusel tolik řešit to jídlo. A mohl mít víc dřeva. No ale to je všechno jenom o tom, že kdybych měl dost času, tak bych mohl si tady udělat třeba nový nápady. Odhodil bych 3. Vzal bych si 5x vynálezů, jenže tam by ten sklep třeba nebyl mezi nima, takže by mi to bylo na nic. A z nich bych si jeden vybral. No, takže to bych... Ale mohl bych to zkoušet několikrát, až bych tam ten sklep našel. Ale takhle, když to má 12 kol, tak já si tady nemůžu vymýšlet nějaký takovýhle akce. No a tady z toho, co mi tady zbylo? Tady mi zbylo jeden dílek. Který mi je ještě ke všemu na nic, protože tam, nebo na nic mi není, no, ale automaticky mi to z něj loví ryby. No tak tohle nedopadlo dobře, no. Asi ten kuchař bude lepší, ale pořád. Ještě bych to chtěl zkusit za toho tesaře, ale asi už se k tomu neodhodlám teďka. Protože tohle mě nějak moc rychle sejmulo. Tak zase příště.